Co to má znamenat? Nic, já jenom. No, jaký nic, já jenom. Vy jste se nepřezul. Ano, já se jdu přezout. No tak se tedy běžte přezout. My tady nebudeme lítat s hadrem, aby nám v tom každej šlapal. A co hygiena? To vám neříká nic. Podívejte se, paní Hrušková, musíte si konečně uvědomit, že školníkem jsem tady já. Tak máte jít příkladem. Ano, taky bychom mohli jít za paní ředitelkou. No to můžeme. To teda půjdeme. Protože vy tady nemusíte být školníkem věčně. Koukněte, osobo. Já jsem tady byl školníkem, když vy jste ještě nerozeznala parkety od linolea. A já jsem řekla, že se bude přezouvat. No, podívejte se na pana doktora. Dobrý den, pane doktore. Jenomže to je na rozdíl od vás inteligent. Čertivém babu. Mě tady sekíruje a vnučka zatím bere podporu. Proč já cinkal s klíčema? To nevím. Proč já cinkal s klíčema? Pane doktore, vy se nemusíte zouvat. To já jenom kvůli školníkovi. Ne, že to přece vůbec nevadí. Helejte se, on si myslí, že je všech školníků král, tak mu to chci trochu rozmluvit. Pozor, paní Hrušková, pozor. Co se škádlívá, to se rádo mívá. Pane doktore, co já bych si počala s takovou zříceninou?